Lucemburkové v severozápadních Čechách. To je název celokrajské výstavy, kterou zahájilo regionální muzeum v Teplicích v rokokovém sálu za účasti více než 150 pozvaných hostů. Projekt v prostorách muzea připomíná význam například Jana Lucemburského i římského císaře Karla IV., jehož 700. výročí narození je expozice také věnována. Hejtman účastníkům vernisáže připomněl, že i v žilách Lucemburku kolovala česká krev. Protože matkou Karla IV. A manželkou Jana Lucemburského byla Eliška Přemyslovna, to byla zase příslušnice slavného českého rodu. Autorem výstavy je Lubomír Turčan. Tomu se podařilo po 2 letech příprav dát dohromady unikátní exponáty ze 14. století. Řada z nich přináší nové objevy a souvislosti. Tu vedla máme pietu z Bělé pod Vězděsem, která sice je známa už dlho, velmi dlouho, ale v posledním období při přípravě této výstavy došlo k její vědeckému, vlastně v její vědecké aktualizaci. Dozor nad celou výstavou měl Adam Schreiber z odboru kultury a památkové péče krajského úřadu. Podle něj je na výstavě řada exponátů, které význam výstavy věnované severozápadním Čechám v době Lucemburků umocňují. Ústředním motivem celé výstavy je Madonna Mostecká, což je obraz, který je datován před rok 1350 a představuje takový symbol celé výstavy. V prostorách muzea je souběžně instalována také putovní výstava k 15. výročí vzniku krajů, podpořená i videoprojekcí. Výstavu Lucemburkové v severozápadních Čechách můžete zhlédnout v regionálním muzeu v Teplicích do 30. října letošního roku.